8, 31. A Ježíš začal je učit, že syn člověka musí mnohou vytrpět a být zavržen od starších velekněží a učitelů zákona. Být zabit a po třech dnech vstát z mrtvých. A mluvil o tom otevřeně. Petr si ho vzal stranou a začal ho kárat. Když se však Ježíš otočil a uviděl své učedníky, pokáral Petra a řekl: Jdi ode mě, Satane, protože nemáš na mysli věci boží, ale věci lidské. A zavolal si zástup se svými učedníky a řekl jim: chce kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuje mě. Neboť kdo by chtěl svou duši zachránit, zahubí ji. Kdo by však zahubil svou duši kvůli mě a evangeliu, zachrání ji. Vždyť co člověku prospěje, získá celý svět, ale své duši uškodí. Neboť, co může dát člověk výměnou za svou duši? Kdo by se styděl za mne, za má slova v tomto cizloužném a hříšném pokolení? Za toho se bude stídět i syn člověka, když přijde ve slávě svého orce se svými anděli. Podívejte se ještě na verš 34. Kdo chce kdo jít za mnou, ať zapře sám sebe, vezme svůj kříž a následuje mě. Co jsi ochotný udělat, aby jsi mohl prodloužit svůj život? Co jsi ochotný udělat, aby mohl ještě žít tady na zemi? Všude kolem nás vidíme lidi, kteří jsou ochotní zaplatit obrovské sumy, aby mohli prodloužit svoje pozemské životy. Lidé zaplatí velké časty aby měli pojištěný. Proč? Aby byli zdraví. A když lidi jsou nemocní, jsou ochotní znovu zaplatit velké časty, velké sumy, aby mohli ještě žít tady na zemi. A v USA lidi zaplatí proměrně 6 tisíc měsíčně. Jedna osoba musí platit 6 tisíce za zdravotní pojištění. A průměrná cena pro jednu rodinu je skoro 20 000 měsíčně. Aby měli zdravotní pojištění. Ale lidi jsou ochotní zaplatit i víc, aby prodloužili své životy. Dnes, dnes odpoledne jsem četl nějaký článek, možná jste slyšeli o kry, kryonice, jestli to říkám správně, kryonika. Což je zmrazování mrtvých. Místo toho, aby abys byl pohřben, můžeš zaplatit, aby tvé tělo zamrzali. A víc a víc lidí to dělají. Zákazníci věří, že brzou věcí budou moct obživit mrtvá těla. A podle zastánců kryoniky se nejedná o žádné umrtí ale o stav očekávaný, vzkříšený. Napsali o tom, jak desítka Italů již podepsala dokument, v němž žádají, aby bylo jejich těla zmrazeno. Cena, cena se pohybuje od 28 do 150 tisíc eur. Skoro 800 tisíc až 4 milionů korun. A ti, kteří smlouvu podepíší, to chápou jako pojistku na nesmrtelnost. Tolik peněz. Tolik naděje. Za co? Co jsi ochotný udělat, abys mohl prodloužit svůj život tady na zemi? Nebo daleko důležitější otázka. Co si ochotný dělat, Abys mohl prodloužit svůj věčný život. Abys mohl žít na věky. S radostí. Přítomností Boha. Přítomností toho, kdo stvořil všeckou pro svou slavu i pro nás. Nesvědčuje, provídáme to, co Ježíš nám říká, co musíme dělat. Jestli chceme žít na věky, jako. Jestli chceme žít s ním. Jestli chceme mít pokoj s Bohem a radost v nebi. Otázka znovu před námi dnes večer je: Jakou cenu musíme zaplatit za věčný život? Jak jsme řekli včera večer, věčný život je zadarmo. Evangelium nemá cenu, ale má podmínky. A jestli chceme věčný život, a jestli chceme být s Bohem, musíme poslouchat svého stvořitele a svého spasitele. Jestli chceš mít věčný život, musíš dělat tři věci. Ježíš nám říká tři věci v Markovi 8, verš 34. Musíš odmítnout svou vlastní soběstačnost, musíš ukřižovat svou vlastní vůli a musíš přijmout Kristovu vůli. Musíš odmítnout svou vlastní soběstačnost, musíš ukřižovat svou vlastní vůli a musíš přijmout Kristovu vůli. Za prvé, musíš odmítnout svou vlastní soběstačnost. Podívejte se znovu na verš 34. Ježíš má důležitou otázku. Kdo chce jít se mnou? Počítá s tím, že jsou lidi, kteří chtějí Následovat toho, který může uzdravovat. A jestli chceme s Ježíšem, říká: musí zapřít sam sebe. To slovo zapří je užito 11krát v Novém zákoně, ale je užito jen ve dvou kontextech. Matouš a Lukáš mají úplně stejný text, který dnes studujeme, takže užívají to slovo úplně stejně. Ale jedenkrát je toto sloveso použito jinak. A to je, když Ježíš mluvil s Petrem a učeníky tu noc před svým ukřižováním. A tož 26, 31, tu jim Ježíš řekl, vy všichni o této noci odpadnete, neboť je psáno, budu být pastýře a rozprchnou se otce stáda. Po jsem však vás přejedu do Galileje. A na to mu řekl Petr, kdyby všichni od tebe odpadli, já nikdy ne. A Ježíš mu odpověděl, amen, pravím ty, že ještě této noci dřív než kohout za kokorhá, tříkrát mě zapřeš. A Petr prohlásil, i kdybych měl s tebou umřít, nejzapřu tě. Podobně mluvili všichni učedníci. Tady vidíme naše sloveso. Zapřít. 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 Tříkrát. Ježíš říká, mi zapřeš. A potom čteme: Petr seděl venku v nádvoří, tu k němu přistoupila jedna stůžka a řekla: I ty jsi byl s tím galilejským Ježíšem, ale on především zapřel. To je poprvé. Nevím, co mluvíš, vyšel k bráně, ale uvodila ho jiná a řekla těm, kdo tam byli tenhle by bys byl s tím nazareckým Ježíšem a on znovu, po druhé, zapřel s přísahou, neznám toho člověka. Ale za krátkou přistoupili ti, kdo tam stáli a řekli Petrovi, jistě ty jsi z, z nich, vždyť i tvé nářečitě prozrazuje. A tu se začal zaklínat a zapřísahat. Po neznám toho člověka. v tom zakokrhal koho. A tu se Petr rozpomněl na slova, které mu Ježíš řekl, dříve než koho zakokrhal tříkrát mi zapřeš. A vyšel ven a hořče se rozplakal. Na to spíše, že třikrát Petr zapřel Krista. Třikrát se sám sebe Petr snažil věřené distancovat od toho, že má nějaký vztah s Ježíšem. A ho neznal. A Petr zapřel, to je důležitý, Petr zapřel Krista přesně kvůli tomu, že ho znal. Znal Krista lépe než téměř jakýkoliv člověk, který kdy žil. Lukáš, který z největší pravděpodobností ovšem slyšel od samotného Petra, přináší do celého příběhu tento pohled, když Petr zapřel Ježíše po třetí. Lukáš 22, 60. Petr řekl, vůbec nevím, o čem mluvíš. A i hned, ještě než domluvil, zakokorhal koho. A tu se pán obrátil a pohleděl na Petra. Nejenže Petr zapřel Krista, ale udělal toho udělal to přímo v jeho přítomnosti. Zapřel jeho nejlepšího přítele v jeho přítomnosti. Odmítl Ježíše. A svatý Kristus nás volá, abychom udělali něco podobného. Ježíš chce, abychom někoho zapřel. Své vlastní já. Kdo chce jít se mnou, zapří sám sebe. Co to znamená? Co to znamená zapřít sám sebe? To znamená odmítnout svou vlastní soběstačnost. To znamená zanechat sebe důvěru a důvěru ve vlastní tělo. Co řekl Ježíš Petrovi? Třikrát mě zapřeš. A Petr řekl, i kdybych měl s tebou umřít, nezapřu tě. musíme chápat, že v podstatně, Petr řekl, jsem dost silný, mám sílu, dokážu se o sebe postarat, já to zvládnu, jsem inteligentní, jsem chytrý, jsem zbožný, umím, vím, jsem schopný. Ale potom udělal přesně to, co Ježíš řekl. A byl to právě proto, že Petr nezapřel svou soběstačnost, tak zapřel Krista. To je velice nebezpečné. Sověstačnost je to, co drží nevěřící od spásení a co brání mnoha křesťanům v posvěcení. Sověstačnost je to, co drží nevěřící od spásení a co brání mnoha křesťanům v posvěcení. Mnoho lidí zůstává v nespaseném stavu, protože jako, jsou jako Petr. Myslí si, že, že to dokáží. Myslí si, že mohu sebe zachránit. Člověk si myslí, že hele, pozdě můžu se změnit. Až budu chtít, tak můžu následovat Ježíše. Můžu ho poslouchat, až bude pravý čas, pravý čas pro mě. Ale Boží slovo říká, že v žádném případě nemůžeš dělat vůbec nic, aby sebe zachránil. Izáš 40, 64, verš 5, jako nečistý jsme byli všichni, všechna naše spravodlnost jako poskrněný šat. Nebo Římanům 8, 7, jsou na sebe je Bohu nepřátelské, nepřátelské, nebo tě se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Já vím, že už znáte dobře upověd, ale co můžeš udělat, aby sebe zachránil? aby se změnil. Neboť jste záchráněni milostí skrze víru a ta záchrana není z vás, je to Boží dár, není na základě skutků, aby se nikdo nechlubil. Je tady mezi námi před sebou důvod, proč mnoha křesťanům nedáří růst posvěcený. Ježíš řekl svému učedníkům v Janovi 15, 5, já jsem vynikmen a vy jste ratolestí. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť bez mě nemůžete dělat činy. Nemůžete činit nic. A tady je jeden z důvodů, proč musíme spolehat na Ježíše velmi prakticky. Musíme trávit čas s Ježíšem. Musíme trávit čas v modlitbě. Říkáš mi, Markuse, tak říkáš stejné věci. Stále opakuješ stejné věci. Rarek stále opakuje stejné věci. Vašek, Román, Petr, Milán stále opakujete stejné věci. Ale proč? Protože víme, jak to je s vámi. Víme, jak to je s námi. My jsme ochotní dělat cokoliv, abychom měli jako větší, lepší těla. Abychom měli víc vlasů. Ale co jsme ochotní dělat, abychom měli svatější životy. Abychom měli lepší vztahy s Ježíšem. Jestli chceme růst, musíme travit čas Ježíše. A musíme chápat, že to není jenom z discipliny. Nejíš snědání, oběd a večeří z discipliny. Kdo, kdo dnes ráno byl v a měl snědání? Kdo měl oběd? Kdo měl večeří? Někteří z vás měli dvě vy jste měli pizzu a potom jste měli i rybu. A ani jeden z vás si stěžoval na to. Ani jeden řekl, já nechci pizzu a potom rybu. Vy jste přijeli úplně s radosti. Můžu jíst dvakrát. To je milost. Je to úžasná milost, že pan Bůh nám dal třikrát denně jídla. Třikrát denně. A ty mladí kluci, oni chtějí to desetkrát denně. Ale jak to s Božím slovem? Bratři a sestry, to neděláme, protože musíme, ale protože můžeme. Jíme z Božího slova. Každý z nás volá, abychom trávili čas s ním. Ale pokud to neděláme, pokud nejsme silní v modlitbě, v božím slově, selžeme. A možná to je jeden z důvodů. Možná ty nesvečer, možná teď ty jsi jako v takovém stavu, že selháváš ve svém křesťanském životě. Možná se nemáš dobře s pánem. Možná neurosteš ve víře. Možná, možná ty si méně svatý dnes než jsi byl jako loný ale proč? Možná jeden z důvodů, že netrávíš čas s panem, nechodíš s ním, nejsi v modlitbě. To je důvod, proč se hláváš v boji proti říku. Možná nenávidíš svůj řík, možná chcete přestat, ale stejně jako Petr, bojuješ proti pokoušený ve své vlastní síle a selháváš. A nebudeš úspěšný, dokud nezapřeš sám sebe. musíš chápat, že pokud ne přijímáš to, co Pán Bůh nám dává, zapřeš to. Jestli chceš následovat krste, jestli chceš radost, pokoj, růst, jestli chceš skutečný život, musíš odmítnout svou soběstačnost. Ale za druhé, za druhé, musíš ukřižovat svou vlastní vůli. Musíš ukřižovat svou vlastní vůli. Lukáš píše to takhle. Lukáš 9, 23. Kdo chce jít za mnou, zapří sám sebe, dnes každého dne svůj kříž a následují mě. Z tohoto textu vidíme, že následovat Ježíše není, není nějaké jednorázové rozhodnutí. Být křesťanem je výzva, aby denně ukřižoval svou vůli a své touhy a žil pro Krista. Luther řekl, že musím být zachráněn každý den. Je to stejně se mnou. Včera jsem chodil s pánem, včera jsem evangelizoval, včera jsem vedl svou rodinu dobře, ale dneska je úplně jiný den. Rozumíte mi? Vstaneme, jsme slabí, nemáme toho po Bohu. Musíme, je to jako musím být zachráněn znovu. Bůh musí obnovit znovu mou duši, mou tohu, mou mysl. A proto Ježíš říká, že musíme zapřít sám sebe. Ne jenom, když jsme činili poukány poprvé, ale každý den. Proč? Protože každý den já chci žít pro Markuse. Každý den já chci znovu promarnout, promarnit svůj život. Ale říká Ježíš, proto musím zapřít znovu každý den svůj život a musím nosit svůj kříž a nasledovat ho. Pavel tu pravdu mistrně rozví veským, že musíme zemřít. Podívejte se na veským druhou kapitolu. Není nová kapitola pro vás, Pavel píše, i vy jste byli mrtví pro své viny a říky, v níž jste dříve žili podle běhu tohoto světa, poslušný vládce, nadzemských mocí, ducha působícího dosud v těch, kteří zdorují Bohu. I my všichni jsme k ním kdysi patřili. Žili jsme s svého těla, dali jsme se vést svým sobeckými zájmy a tím jsme nutně propadli Božímu soudu tak jako ostatní. To je popis, kým jsi byl. Když jsi byl řízen svou chamtivostí a říštěmi vášněmi a touhami. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství, z velké lásky, jíž si z nás zamiloval, probudil nás k životu spolu s Kristem. Když jsme byli mrtví pro své hříchy, milostí jste spasení spolu s ním nás zkřísil a spolu s ním uvedl na nebeský trůn v Kristu Ježíši. Jinými slovy, spasený znamená, že jsi byl zkříšen, zkříšen s Ježíšem. Že jsi byl duchovně zkříšen. Byli jste přenesený ze smrti do života? Jsi teď nový člověk s novými touhami a schopnostmi? A teď můžeš žít život, který se líbí Bohu. Ale to znamená něco velmi důležitého. To znamená, že ten boj neskončil, ale jenom začal. Efeským šíří 22, že totiž máte odloužit toho starého člověka, který žije podle dřívějšího způsobu života a jiné v klamných žádostech. Pavel píše teď o nás dnes Máme odloužit toho starého člověka. Já znám toho starého člověka. Byl jsem tam, když ten starý člověk zemřel. 1928 v listopadu. Byl jsem na pouřeb, na Markuse Denyho. A byl jsem rád, že zemřel. Neměl jsem slzy, že on zemřel. Jsem se radoval, že ten hrozný, hloupý rýšník zemřel. A stál vedle svého hrobu nový Markus. Já. S novou moci. Ale musím říct, bratři a sestry, že je nějaký boj každý den. Protože ten starý i mrtvý Markus ještě se skřísi. On chce vstát a chce mě znovu kontrolovat. On je mrtvý. Ale mé tělo stále touží po vzkříšení. Po říku. Dokud se Kristus nevrátí, musíme vzít svůj kříž a umírat denně. To je důvod, proč Pavel říká: Odložte starého člověka, odložte starého Milana, odložte starého Vaška, odložte starou Mišu. Můžeš jako říct své jméno. Musíš říct své jméno. Je to výzva ke svatosti, je to výzva ke čistotě. Je to varování. Je to výzva ke útěku od a útěku před smrtí. Jen si představte, co by se stalo, kdyby jsi vzal nící mrtvolu. Etruskové byly starověká skupina v dnešním Troskánsku v Itálii. A trestali své nepřátelé tím nejstrašnějším způsobem, o jakém jsem kdy slyšel. Osoba byla svázaná tváří v tvář a končita, sorry, končetina s končetinou. S čelem mrtvoly a nechaná vyvězený. Krmili ho jen tak, aby nezemřel hlady. A když se ta mrtvola začala rozkládat, rozkládající bakteriální sliz začal žrát masou. Žijícího člověka. To je krásný, že? To je hrozný. Ale bratři a sestry, to je přesně, co děláme my, když si vezmeme toho starého člověka a nosíme ho všude. Když se vrátíme do Říku, je daleko horší než toho, co udělali ty trskané. Zničíme svou duši, zničíme svůj život, zničíme i ostatní kolem nás. A Pavel říká, odložte toho starého. Není nic dobrého v tom. Ježíš říká, ukřižuj ho. Zabij svou vůli. Ukřižuj ji denně, aby se nevzkřišela abys měl život věčný se mnou. Podetán John Owen řekl, buď zabiješ řík, nebo řík zabije tebe. Boží říká, že nemůžeš někoho zavraždit. Je jenom jeden případ, když můžeš někoho zavraždit a zabít. Můžeš zabít sebe. Můžeš zabít toho starého člověka. Musíš ho zabít. Protože pokud chceš žít, pokud chceš věčný život, pokud chceš růst ve svatosti, ve zbožnosti, musíš odmítnout svou vlastní soběstačnost, musíš okřižovat svou vlastní vůli a přání. za třetí, musíš přijmout Kristovu vůli. Krok se jít se mnou, zapří sám sebe, vezmi svůj kříž, a následují mě. Nemůžeš mít svou vůli i jeho vůli. Nemůžeš mít svou pravdu i jeho pravdu. Nemůžeš mít svůj život i jeho život. Ježíš tě volá, abys opustil všechno pro ně, protože on opustil všechno pro tebe. Na kávory král Kristus vyměnil svůj trůn na kříž, svou zlatou korunu za korunu z trny a vyměnil svou spravedlnost za naše hříchy. V Evangeliu se dozvídáme, že soudce byl souzen, popravčí byl popraven, darce života přijal smrt. Ježíš Kristus byl souzen Bohem. Neexistuje žádný větší výkon v celém světě, než umírat na kříži a plný a nekonečný hněv Boží na těle i na duši, uhasit nekonečně spravedlivé rozhořčení a pak vstát z mrtvých. A Ježíš říká, následuj mě. A říkáme, kam jdeme? Kam jdeme, Ježíše? Proč bych chtěl tě následovat? Proč bych chtěl sebe zapřít? Proč bych chtěl si vzít svůj kříž? A Ježíš říká, proč já tě vedu do nebe? K radosti. Ke životu. Mnozí než evangelium, které nežádá závazek. Nepožádají žádnou změnu života, žádné poukání, žádné sebe sebezřeb zavřený. Výsledky takového poselství jsou všude vidět. Církve jsou plné lidí, kteří si myslí, že jsou křesťané, protože chodí do kostela. Myslí si, že jsou křesťané, protože říká, že věří, si myslíš, že jsou křesťany, protože jsou na zborovém pobytu? Nebo možná jsi tady večer a ty jsi tady jenom kvůli tomu, že táta ti tlačil, tě tlačil. Táta ti řekl, že musíš. Rodiče řekli, že musíš. Manželka řekla, že musíš. Manžel řekl, že musíš. Jestli je to pravda. prosím vás, abyste nad tím přemýšlel. Že i dnes večer všecko, co ty máš, ty si dostal od Boha. Že Bůh ti dal tvoje vlastní tělo, Bůh ti dal tvář, Bůh ti dal oči, Bůh ti dal uši, Bůh ti dal večeři, oběd, rodinu, dům. Všecko, co Bůh ti dal, je dobré a ty používáš všechny ty věci, které Bůh ti dal proti jemu. To je sebevražda. Je to sebevražda žít ve spouře proti svému stvořiteli. A co je možná i Češi věřit? ten stejný Bůh, kterého nenávidíme, on přišel sem, aby za nás semřel. Takový tě volá. To není nějaký starý, hloupý člověk. Já jsem si jistý, co mám říct. Je to Ježíš Kristus, který tě volá. Tvoj stvořitel. Ten, kdo tě miluje. A on říká, následuj mě. Svatý, kdybyste mohli slyšet ty hlasy lidé v peklu, bychom následovali Ježíši daleko víc. A kdybychom mohli slyšet hlasy těch, kteří se už neby nebi, následovali jsme Ježíši daleko víc. Ježíš každému nabízí dnes večer, aby ho mu následovali. To, co Ježíš nabízí, není Fata Morgana, ale je to věčný život. Odmítni svou vlastní soběstačnost, soběstačnost. Ukřížuj svou vlastní vůli. Přijmí Kristovou vůli. A budeš mít život věčný s naším pánem. Amen. Pane Ježíši, znovu tě chválíme a znovu ti děkujeme. Děkujeme ti, pane, že Evangelium mi tak jednoduchý. Nechceš naše peníze, nechceš naše oblečení, naše auta, ty chceš naše životy. A zasloužíš si všecko, pane, co máme. Modlíme se, pane, aby nám pomohl, abychom chodili s tebou. Možná jsou tady lidi, kteří už chodí s tebou 40 let ale zaslíbený je to pro ty, kteří jsou věrní až do konce. Pomocím, pane. A jsou ti tady, kteří jsou tady jenom kvůli nucení. Prosím, pane, aby si jim otevřel oči i teď. Aby chápali, jak dobrý, láskavý, milující si ty. Pomocím, pane, aby přišli k tobě.